Olsun Patlatra Bartosu. Druhý mužík, třetí Vaněček, pak je tam ještě Šašek a Boček, favorité jsou vepředu. Stejně jak dopadla první jízda. To je na nás Petr Bartoš, logicky Martin Vaněček, 57 Tomáš Boček. Jdeme dál v MX jednička, to je 38 Stanislav Šešek, 77 potom pátá byla, to je Miroslav Vokáč. Za ním 400 Vladislav Mužík, 813 Vladislav Bálek, 70.